Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na hrneček, na severský hrneček, kterýmu se říká kuksa. Kuksa je posledních pár let u nás velká moda, samozřejmě ve světě a ve Skandinávii je to prostě věc, která má staletou tradici. A u nás kuksy prožívají posledních fakt jako 10 let, bych tipnul, velký boom. A lidi se s tím různě perou, snaží se vyrábět ty kuksy, kdo si to neumí vyrobit, tak si je kupuje. A to používání toho hrnečku je trošku složitější. A řešil jsem x případů, kde si lidi vyrobili krásnou kuksu a pak si ji zničili tím, že tam prdli vařící vodu. Pozor na to! Já tu mám dneska na ukázku několik hrnečků. Chtěl jsem to video pojmenovat není kuksa jako kuksa, ale já nosím většinou tu kuksu takhle zvenku batohu. Je to takovej blbej zvyk, když přijdu k nějaký studánce, tak prostě mám... Pojď. Nechce. Mám tu kuksu okamžitě po ruce, můžu se napít, nemusím hrabat v batohu a tak. A na druhou stranu je to takovej doplněk. Není to můj výmysl, viděl jsem to právě u zahraničních, hlavně Severanů, který buď tu kuksu, ten hrneček mají u pasu, u opasku, anebo právě připnout ho na batohu. Na tom batohu ta kuksa, co si budeme povídat, prostě trpí. Naráží to, různě taky nemotorný, že jo, bimbá se to na tom, takže to není pro každýho. A pokud už budete přemýšlet o nějaký kuksičce fakt na batoh jako doplněk, pořiďte si tuhletu finskou kupilku, která není úplně ze dřeva, je tam 50% dřeva a 50% borovicových pilin a celý ten kompozit je opravdu pevný a odolný a myslím si, že ani v pelíškách by ho nerozflákali. Takže doporučuji tohleto, protože to je taková nezničitelná, nerozbitelná věc, ale ještě se k tomu dostaneme. Tak, já tu mám dnes pár dřevěných kuksiček. A tohleto je taková moje výroba, kterou jsem vyřezával na jednom kurzu. A materiál byl osika, prostě byla tam zlomená padlá osika, takže z toho jsem to dělal. A ten tvar prostě si může každý zvolit, jak chce, aby vám to bylo pohodlné. Já jsem po zkušenostech právě s tím, že mi ty kuksy různě praskaly a skřívaly se a já nevím co všechno, tak jsem se vykašlal na to používat... Co pak je? Pinkej si. Používat je právě na horkou vodu, ale začal jsem je používat na sušené maso, na oříšky, na rozinky a tak dále. Takže prostě tyhle ty moje výtvory, které mám, tak mám fakt jenom na podávání jídla. Co vydrží horkou vodu, nebo ne horkou, ale teplou, jsou kupovan dřevin kuksy. Tahle ta je Eagle Products, norská, a tahle ta je Stabiloterm, to jsou Švédové. Každá ta kuksa je jich spousty variant, spousty velikostí, spousty rozměrů, spousty tvarů a i objemu. Tahle ta má 2 deci, tahle ta má 1,2, je taková masivnější ze spoda a proti týhle od Eagle, tak vydrží tu horkou vodu fakt jakože horkou. I ten Eagle jsem zkoušel, jenže jak jsem ho nosil roky na batohu, tak jsem s tím někde praštil a mám tady malou prasklinu, nechci, aby mi to ruplo úplně. Takže úplně vařící vodu, že by jsem si v tom vzal kafe, ne. A když třeba mám moka konvičku, nebo si udělám čaj a tak a nechám to malinko schladnout, je blbost tam stejně lejt vařící, protože ono to moc nehřeje, že jo, to dřevo je takový, že fakt jako to teplo izoluje dobře. Takže si ani ruce nezahřejete, jako třeba z plechového hrnečku. A chce to nechat odstát a pak je to v pohodě. Oni totiž tyhle ty kuksy, čerpáky, se v těch severských zemích používají právě na tu studenou vodu nebo na vlažnou vodu, ale spíš na tu studenou vodu, že si naberou z potučku a napijou se. Mně se líbí vždycky tadyhle ten tvar, kdy to fakt hezky vemete do ruky a člověk se tak nějak jako mazlí s tou kuksou, s tím hrnečkem, než se napije. Má to svoje kouzlo. Samozřejmě jsou lidi, kteří řeknou zbytečně těžký, nedá se na tom vařit, blablabla a tak, ale mně se to líbí, je to fajn. Pokud někdo chce fakt, aby to něco vydrželo, tak doporučuju tu finskou kupilku, která má hezký tvar právě ty severský kuksy. Má to i očko, varianty jsou různé. Teď mám variantu, která má 210 ml,
Tahle ta je 120, ona takhle pěkně vyjde do toho. A pak je tady 400, teď bych lhal, jestli 410 nebo 450 ml, ale šmrknete, jak to toho pěkně, pěkně zapadne, tak je to bomba. Samozřejmě dělají se k tomu různé misky a tácky a prtínka a tak dále, ale takovouhle sadu tahám, děti mají prostě svoji kuksičku a tu velkou já používám na čaj, protože prostě dvakrát, třikrát si naleju a mám prázdnou konvici. Ale tyhle ty prcky různobarevné, já tady mám i modrou, která se mi strašně líbila, dělají se i zelen, prostě černý, těch variant je spousty. To máme na čaj nebo na kafe, že jo? Pak můžete mít i malý panáky, který fakt jsou buď jako panákový, anebo na preso, anebo potom úplně maličký. A mám tady připnutou na batohu tuto miniaturního panáka, fakt jenom na kořalčičku, aby jsem toho moc nevypil, od Stabilotermu, která je pěkná a zůstane takhle na batohu jako dekorace, ale pořád můžu tam nalít panáčka, ani to nemusím z toho sundovat a jenom se prostě napiju a mám to k dispozici. Ne, že bych to dělal často, ale může se to stát. Takže takovýhle věci se dají sehnat, ale pořád mě to táhne k těm dřevěným kuksám. Ještě jsem měl jednu, kterou jsem dostal od fanouška, vyřezávanou z ořechu a musím s ní něco udělat, už jsem ji přestěhoval na chalupu, mám ji tam na výstavě. Musím s ní něco udělat, protože ona není ničím napuštěná a dost saje. Tak, pauza. A dost saje právě tu tekutinu a není to úplně to, co byste chtěli, abyste si nalili hrneček a aby vám to prostě vypila ta kuksa, ten obsah. Různě se to olejuje, já to úplně nemám rád. Nemám to rád z toho důvodu, že je tam potom cítí, když tam dáš prostě něco teplýho, tak ten olej, ať chcete nebo ne, tak vždycky se vyluhuje nahoru. Ale na studenou vodu, tam jsem to nepozoroval, tam je to celkem v pohodě. Ale proto, když chci klasiku, tak prostě jdu do těchto dřevěných kusiček, ať už od Stabilotermu, anebo od Eagle. Takže to je ke kuksám. Samozřejmě těch variant na trhu je spousty. My jsme právě dovozci tadyhle kuksiček Kupilka. Nebo kompletního sortimentu Kupilky. A fakt jako jestli chcete klasiku, aby to hezky vypadalo, aby to bylo praktický, funkční, a jak si pořiďte Kupilku. Vypadá to dobře, můžete do toho hrát vařící vodu, můžete to zmrznout, můžete to hodit do myčky. Jenom pozor, takhle vypadá nová kuksa a takhle vypadá x let používaná a právě mytá v myčce. Ta sůl to rozežere. Není to jako, je to jenom na povrchu, zkoušel jsem to zatmavit, a jde to zatmavit, když to prostě nebudete mít v myčce, tak ono za chviličku se to osahá a stmavne to. Ale prostě pozor na to, myčka prostě tomu té barvě nedělá dobře. Ale jinak je to blbovzdorný a můžete to používat kdykoliv a fakt jako to funguje dobře. Takže to jsou z umělých materiálů, kuksy, no a potom dřevin taky najdete v našem sortimentu. Je to takový hezký, příjemný doplněk. A nějak už prostě jsme si na to zvykli a i s dětma prostě neumíme si představit, že bychom si někde dali kafe nebo čaj, nebo prostě si nalili nějaký pivo třeba nebo limonádu, aniž bychom to nedali do té kuksy. Má to prostě takový svoje kouzlo. Takže to je všechno ke kuksičkám. Já jsem různě recenze na to dělal a říkal jsem si, udělám takový souhrn video, že není kuksa jako kuksa. Doufám, že jsem tam vysvětlil takový ty věci s tou horkou vodou a tak. Fakt na ty dřeviny si dávejte pozor. Je škoda, když budete potom něco hodiny vyrábět, vyřezávat a pak by vám to mělo prasknout. Já tuhle mám napuštěnou lněným olejem a právě to byla ta chyba, kterou jsem udělal, protože ona sice vodu netáhne, nepropouští,
zůstane tam veškerý obsah, ale prostě smrdí to potom olej a to mi nebaví. Není kukse jako kukse. Dole v prvním komentu se dostanete do e-shopu, kde se můžete podívat na sortiment kuksiček. No a nebo se zkuste do komentáře pochlubit, jestli se vám povedlo vyrobit nějakou pěknou kuksu, která vám potom třeba při používání praskla. To je vše. Děkuju za pozornost, mějte se krásně u příštího videa.